Čus, já jsem tady v dalším videíku a dneska tady v dalším videíku z lovců démonů a tady jsem dneska Simon. Zdravím. Přesně tak, nicméně, my jsme dneska, tady abyste věděli, my jsme se teda vrhli do caveback, protože jelikož my jsme tam nahoře nemohli vůbec přežít, to jsme tady viděli momentálně teda minule, ale dneska půjdeme do caveky, protože my potřebujeme hlavně zapravit torčky. Ty můžeme udělat právě jenom z toho sulfuru, který vidíte tady teda tu žlutou věcičku. A pak tady koukám, že ještě máme nějaký ten sirmorite ore. To víme k čemu je? Myslím si, že to bude sloužit jako iron. Moja taká představa, nevím. Já jako taky doufám v to. Jinak by the way ten swamp talisman, ten už můžu asi vyhodit, co? Tak asi můžeš, ale tak já si dobrám. give me that. Zajímavé. No, ok, takže dneska budeme prohledávat tady tuhle tu caveku. By the way, jsme teda úplně přímo pod tělou naší základnou, takže mám to celkem jako blízko, což jsem docela rád. Ten sirmorite můžeme vyrobit. A jedem hore, protože my jsme přímo nad takovou našou jako tou základňou. Právě no. A teda pod vlastně po naší základňou a jedem proti furnejsku. Ok, tak jo, dokud jdi pro ní, já tady vezmu ještě ten sirmorite ore, který, jo, já ho nemůžu vykopat, musíš ho asi vykopat ty. Já mám momentálně asi špatný krumpáč, ještě ten základní, že jo. No. Jo, nevím, mám diamondový. No, takže určitě potom půjdeme, jejda, půjdeme potom dolů, tamhle dole, koukám, tady máme další sirmorite ore. Co tady máš? Už něco je? Nebo není? Ne. Tu, počkej, tu jde něco po mně. Kde seš? Dole, já jsem padl. Jo a jo. No, máš tam pěknou, zajímavou věcičku, udělal gold, viď? No, pecka. OK, máš tady někde teda tu, ježišmarja. Mám, ale počkej, to nějak jako pokračuje. Máme to na mě nějak kouká. To nevypadá moc dobře. Jinak to vím, že tady mají být potom i nějaký ruiny, by the way, jo? Ruiny, okay. Takže ty ruiny potom tak nějaký prohledáme. Pojď ještě tak nahoru, hej, uděláme si když tak to z toho sirmoritu nějaký věci, pojď to tady někam. Myslím, že ta, že to je pohádnění na ten sulfur. Jo, to. Jo, nice. Pecka, jde to. Tak jo, super. A to máme dokonce i na úlohu, myslím. Jo? Tak bylo tam. Tak nice, ok, tak já se rovnou na to kouknu. Dneska bychom zároveň chtěli teda udělat nějaký úlohy a potom se koukneme na jednoho takového minibose, teda v uvozovkách na stránce se tak jmenuje miniboss. Je to ten strom, který jste viděli včera, na konci toho minulého dílu, takhle to řeknu spíš. A no, bude to hodně zajímavý, protože to je fakt jako miniboss a jakmile bychom ho měli zničit, tak by se celý biom měl celý jakože nějak změnit, takže jsem na to docela dost zvědavej. Takže jo, jdeme se na toho vrhnout, co z toho můžeme vytvořit, z toho sirmorite ingotu, můžeme tam udělat nějaký meč nebo ne? Tak to, dá se z toho vyrobit shield, dá se z toho vyrobit shears, je to na volaky, dokonce dvere, na armor se z toho dá spravit. Koukám, že armor, wow. A bucket. Buckety, no, tady na to koukám, dokonce i hopper. Kompost. Zajímavý. Počkej. Gecko cage? A volaky CD se z toho dají spravit. Gecko cage? Kde to máš? To nemůžu... Dej si, že Gecko kage. Kage. Já vím, že Gecko kage. Gecko, já vím, že Gecko tady jakoby, my možná můžeme mít jako svýho mazlíčka? Že by? Oho, diamond třeba jsem dostat iba tak. No okej. Okay. Hej, a uděláme si mimo Gecko cage a uděláme si prostě svýho vlastního mazlíčka, co ty na to? Můžeme. To by mohlo být ale... V podstatě teraz toto nám je k ničomu, mám jich 6, můžem urobit z toho, keď jsem helmu například. Já bych si z toho udělal nějaký armor, protože mně přijde, že možná ten armor by byl jako lepší, kdyby jsme tak můžem, tak nazbíráme nejprve toho věci trošku. Ok, tak jo, budeme mít tady teda takovouhle základnu a jo, ale já bych si mohl udělat teda nějaký lepší krumpáč, nebo mám tady nějaký krumpáč? Mám ještě Enlightened Swinger. To by mohlo být fajn, ty krása. To je normálně... Počkejte, ještě sirmorite, to přehlídnu úplně. A už ho můžu brát aspoň. Jeho to dost, já vím, já to vidím, já akorát procházím dělej. No. Jako, je to toho osadlo právě. Bude to tady opravdu velký, ty kráso, věc tomu, hej. Takže, dobrý, nice. Myslím si, že jsem mu tady tím dával velký damage, pokud se nemýl. Já jsem mal pocit, že nějakých 15 tam někdo dal, z nás dvoch. Lichen? Co je tady to lichen? Tak pavučiny mi to teda přišlo teďko, no nevadí. No, lidi, nicméně, ještě bych samozřejmě mohl říct na začátek videjka, že pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 lajků, tak to bude vážně super a koukněte se k Simonovi na Instagram a to dole popisku videjka. Jo. ano.
Přesně tak. Hele, já jsem teda zapal zavinutý tým, to sorry, jako, ale víš. Já to chápu. Já jsem hodně zvědavý, jestli teda najdeme dneska ruiny. Možná bychom se mohli jít kouknout tady dolů, co ty na to? To hej, ale když najdeš aj ten i-ingot, ten nový, tak mi povedz, že to vykopne týmto a to má autosmel na sebe, čiže to hned vypálí, tak to musíme potom vypálit. O, oh, to je dobré. Hele, co? To, čo to je? No, je to nějaký velký, ty kráso. To vypadá hodně zajímavé tady. No, já jdem dolů. Je to wow, jedno. Dobře, běž dolů, já půjdu jiným směrem, protože tady to je fakt obří. Takže... To je něco nové zas. Co tam máš? Nějaký nový ingot. Jak se to jmenuje? Octane. Octane. Taky oranžový. Wow. Jo, to je na to, to je na zbraň a armor, myslím, že. Jí, nice. To berem, heď. Tady je to nějaký fakt velký. OK, tady trošičku kape voda. Mám tady limestone, který teda asi potřebovat nebudem. A hej, je to jen na meč. Slimy bone ore. Hele, to berem. To je, z toho dostaneme ty kosti. Ze kterých můžeme taky dělat meče a takhle. Ah, nice, to je super. To je hodně dobré, takže já si rovnou tady něco vyhodím, co bych mohl vyhodit. Ten jeden ten krumpáč, protože ho stejně nebudu používat asi. A můžu si tím pádem udělat už ten bounovej meč. Tady potom tady další věci. Ty já nevím, jestli se vrátím zpátky, já se bojím, že stejně si ztratím. Tak já tam mám ten portál stále, či pohodě. No, tak super. Protože já mám fakt takový blbej dom, že se tady asi ztratím. No to už já jsem už ztratený, to už je jasné. Počkej. Bože můj. Si ještě udělám torčky mezi tím. Tak jenom já ti říkám, že asi možná... Hele, počkej, mám Octane taky. Jsem chtěl říct, že zrovna mám tady půjdu asi domů. A ty to Octaneu tady mám dost. Kolik jsi? Tak to bere. Já jsem mal 6, ale musíš je vypalovat, či nemusíš? Či dá se těch nevypalený? Musím. Aha, tam je se dáhne vypálený. Musím, bohužel mám jenom nějaký tady ten Enlightened Swinger. Já to mám něco jako pit... Volá se to, že pit stone. Já myslel pit stop. Aha, já jsem na spodku. Aha. Rock bottom. Máš tam něco speciálního? No ten pitstone. Ale pitstone je čo pre boha? Ukáž, čo z toho může vyrobiť? OK, to je iba bol taký nastavený. OK, to nič. Tam mám nahoře další ještě Octane ingot. Hej, to je, mám ho fakt tady dost. Tak ho ber, to máme na nástroje. To určitě vezmu, protože to se fakt... A já to mám další, těž. Between stone. Šup, trošičku si to tady zvětšíme. Pojď ke mně, ingote, Octane. mám tady ještě někde nějaký další? Ty tady to je fakt obrovský. Jsou to strašné. Hele, našel jsem to, co jsem chtěl najít, a to je konkrétně, já tady budu mít zase takovou tu bílou zrůdu, protože tady vím, jak se to tady dáje motá, nebo motá, víš co to dělá, takovou tu blbost. Našel jsem ty poty, takový, jak to říct. Pot of Chance se to jmenuje. Když to otevřeš, je to taková váza, když to otevřeš, aha, tak z toho můžeš dostat nějaký věci. A samozřejmě z toho vyleze většinou termit, no, takže který už tady mám tady to zemou běž. To je super teda. Já ho zabiju snad, musím mu dáčku tady do něj trošičku hitovat. Podělanej termit zhební. Je docela dost jako silný, abych se přiznal, nečekal jsem, že ale... to je silný. Hug. Ten, no. Ten zombík. Dva jeho taky zombíci, že by to byl spawner nějaký? Je to možný. Já jen jako koukám na to, co bych mohl vyhodit. Knock, tady mám ten knock stick. Hele, získal jsem Weeping Blue Petal. Vůbec totálně nevím. Not eaten yet. Počkej, a to mi to dá HPčka. Půl hápka mi to dá. Počkej, po mě tu jde teda z toho... To čo tu po mně jde? Získal jsem nový šípy. Počkej, po mě tu jde volák moc monštěr. Jo? Hej, volák je jako nové. No, bony dáme do hajzu. Basilisk Arrow. A dělá paralýzu. Aha. No počkej, tu toho po mně jde nějak moc už. Jejda, já mám neviditelného termita. Úžasné. Ok, to mám ty bloky, ty bounové, o kterých jsi hovoril.
Mám neviditelného termita, úžasný, že? No to je úžasné, po mně to vidí prostě blok. Normálně se to na mě kotula blok. Blok? No kotula se to prostě na mě blok. Aha! A to je ta váza, co jsi hovoril. A něče mi z toho padlo, Green Dentorist Shard. Našel jsem nějakou mapu? Ne. Já jsem našel tady nějakou, počkej, dejte mi pokoj, boha! Houbu bych si snět rád, díky. Já chci tu mapu a zdrhám. Item scroll. Totálně nevím, k čemu to je. Já jsem zadělal, že nepřišel, k čemu mi to je, ale jako berám všetko. Ber všechno, ber. Tohle je fakt super. Fajn, tak jsme se dostali teda zpátky nahoru lidi, protože jsme si říkali, hej, prostě už tam, už to tam bylo na nás moc, zase tam po nás jakoby další stvůry a podobně. A hlavně jsme teda nabrali docela dost věcí, tady už si pečeme teda ty Octane ingoty, který, já bych to možná mohl rozdělit, bude to rychlejší. Který jsi chtěla, co můžeme z těch Octaneů udělat? My bychom nejprve mali vyrobit podle questu, bychom mali vyrobit myslím, že pickaxe, ale ten bonový. Hej, bonový pickaxe, tak já ho vyrobím. Dobře, udělej, já mám tak 17 slimy bonů. Jo, ok. Dobre, ten pickaxe mám, to znamená, že bychom měli mít další část questu, nice, tu mám, hej. Z toho mám gold coin, super, tak ten tu rovno okay. Můžeš nejat. Teraz jsme splnili hned ten další, ten Octane ingot, ten máme další gold. A teraz z toho Octane máme vyrobit... máme vyrobit sword a pickaxe opět. Tak to jdem vyrobit rovno z toho. Tak koukám, že i nějaký infuser, co to sakra je. Počkej, ne, probím toto. No to koukám tady ty kráso. Potom ten purifier nějaký. Sirmorite ingot máš nebo nemáš? Myslím, že mám ten Skabist a mám aj Sirmorite, hej. Jo, vidím ho tady, protože tak já si ho vezmu do toho. Pozri, že, to, tak toto to tu máme. Tak dobrý, Sirmorite ingot taky můžeme teda to vzít, pecka, jo. Claim. A můžeme udělat z toho Sirmorite Armor, to bychom si možná mohli udělat. Kolik ho máme? Máme ho asi málo, toho Sirmoriteu, ne? Já vím, že toho jsme mali trošku méně, ale já potom tam ještě máme ten Skabist. Tak ten berem. Detect. To máme loot chestu. Čekaj, jaký claimnu. My můžeme, kolik máš z toho bonu? My můžeme z toho robit celý bone armor. Teda máme, respektive spravit z toho celý to bone vím, armor. To vím, no. Že můžeme. Počkej, hele, schválně otevřeme. Tady mám dokonce watering can, to bych tady mohl takhle jen tak hodit. Dostal jsem loot chestu, tak schválně, co z toho dostaneme nevím, tady... No, já nevím, že otvárat, lebo teraz to tu celé rozletí, víš jako. Já přemýšlím, že víš co, že bychom z toho mohli dostat speciální věci, když jsme tady v tomhletom... To je zkus to. Zkus. A myslím si, že ne, to, že... klasika. Dostaneme ty samé věci, což je škoda. Nevadí. Takže nic tak speciálně. Tak, necháme to tady, dobře. Spellbook, ty krásová, nechci. Dobré, tak jo, co si teda vytvoříme? Chtělo by to teda meč jsme si tady udělat, takže má attack damage číslo 6. A mě to te... počkej, mě to nějaký purifier, z toho máme teda spravit. Ještě podle questu, já nevím, co ten purifier vůbec udělá. Uděláme nějaký questy, no. To bychom mohli. Možná ten Weedwood bow bych mohl udělat ještě já. Takže já udělám ten look, jo. Teda... Já jsem udělal ten purifier už. Ale nevím, co je ten purifier. Pozri, aha, to co má robit. Ukáž, jak to vypadá. It's a utility block that allows to purify the certain item and block to gain new types of items. Čo? Aha. Já potřebuji nějaký rope, takže já vylezu asi ven, to můžeme získat tady z toho možná. Jo, to je ono, to co potřebuji, kolik potřebuji, 3 jo, takže počkej, já to seberu taky jo. A co to k sebe chce? Vůbec nevím. Mám nějaký točky. Tam hodím toto, urobí to něco? Aha, něco robí, to jsem vědavý. Nechám to tam, něco to začalo robit. OK. Tam myslím ale... si to. Funguje to takhle? Takhle by to mělo read rope? Swamp read, tak jak mám udělat ten... Takhle udělám rope, aha! Jasně... Mám look, hele. Takovejhle. Zajímavý, proč ne? To je zajímavý, hej. Ale, ok, z toho se nic nerobí, no. Ale čo mě zaujíma, tam potom máme ještě nějaké také zelené gem, green middle gem a tak podobně. Ukáž, to ani nevím. A to se vyrábá potom z oreček, rozumím. A to potom, aha, tak také orečka jsme nenašli ani jeden z nás. To je škoda. Já jsem kouknu, že jestli teda v Between Landu tady jsou nějaký teda šípy, protože... Nebo máme si udělat své vlastní? Mě to nevím, zajímalo, našel protože... jsi... No, našel jsem jako Craig Rook. Jakže to? Sraz.
Kregrug. A ne, to si nemohol nájsť ani, okej, to sa musí zase vyrobiť tom Purifera. Aha, ja si pár říkam, co? To nič pôjde. Nevadí. Okej, takže, kouknu do questbooku, to teda môžu taky claimnout, pecka, ten Purifer taky claimnem. Ešte tady mám teda nejaký infuser, takže to sa na to ešte taky kouknu. Ten si ešte nemôžeme spraviť, to som predsa ťa pýtala, ten Kregrug. Aha. Či máš, ale ten Kregrug, to neviem, či náhodou nie je to, kde boli tie... Jo, ten to koukám. Tam neboli náhodou tie vázy, čo sme vtedy tak našli? To bylo dole. Počkej, já si kouknu, co mám vůbec v inventáři? Between Stone? No podle mě možná jo, já nevím teďko osobně, se ti přiznám. Ten Kregrug. Mossy Kregrug Bottom. No to bude asi někde dole. Ok, já si myslím, že to bude někde dole. A já si ještě myslím, že bychom mohli vyrobit, když už toto tu máme, takovou možnost, tak vyrobím ještě toto, no máme to na quest. Co máš na mysli? Niečo, že compost bin sa to nazýva. Kompost? No, jasné, a mali sme to na quest, tak prečo, ne? A k čemu to je, nevíš? No, ne, to ešte neviem, ale určite sa to naučíme. Wow, zajímavé, jsou v točku to tady udělal, nevadí. Určite podíváme sa potom do toho, do Vikiny asi, protože tohoto je tam docela zajímavý. Dobře, kolik mám teda Sirmoraitu? Máme teda aspoň na helmu třeba, nebo něco takového? Počkej, jdeme ještě, to mě zaujímalo. Když hele, ta by se mě asi ne, jako ani ten, máme 5 Sirmoraitu, to nerejš. Já jsem teraz vyrobil z toho Sirmoraitu těto dvě věci. A jeden zkusit jednu věc, protože myslím si, že ten kompost... Můžeš naplnit něčím, ne? Okay, idem na teba, lebo toto je strašné. A já si myslím, že teraz, já jsem tam vyrobil ještě tě shears, tě nožnice. A teraz, když dám do toho, tak se ještě... A! Čo? Aha! To tam... Aha! Aha! Tak to je dobré! Nemůžu tam dát jeden rope třeba? Můžu! Tak všetko, čo je kompostovatelné. Jo, a co třeba tady tohleto? Počúvaj to po mne, čo tu ide? Ne, to nemůžu. Co tam máš? Tam, nevím, po mně tam něco jde prostě. Já mám takový dojem, že tady v tom stromu je i zároveň bezpečný, že oni sem v podstatě nejdou, ne? No nejdou, vyzerá, že nemůžu asi. To je dobře. Hele, já si vezmu teda ten octaneový sword. Protože asi je zatím nejsilnější, co jsme zatím tady teda jakože měli. Jo. Mně tak jakože přijde. Já se chtěl zbraně tě listy, já jen zkusit vykompostovat, co nevěz listy, to se mi úplně nelubí. Koukáme, co si můžeme ještě z toho octane udělat. Můžeme si udělat shield, jenže ten já jako vím, že já používat nebudu. Mohli bychom ještě, co bychom mohli udělat? Já bych si mohl udělat teda z toho bounu možná ten armor. Hej, tak já udělám armor? Protože já teda tak skoro žádný nemám. To zkusit to můžeš. Já si zkusím udělat aspoň chest plate. To koliko tam toho chce vykompostovat, mi povedz. A nohavice, nebo botičky. To je strašně veľa, čo tam chce do toho kompostu. Bone armor, jo musím udělat celý, aha. No hej hej. No há, je to no, bude trošku problém, no. A tak nevadí. Mám ještě toho na sobě. Kolik to má teda? Hovo to dává docela dost armoru, 5 armor, to je dobrý. Je, berem to jsem věci. Nečekal, že to bude dávat takhle velký armor. Možná bych si mohl udělat ještě teda hlavu. Hlavu, že bych si udělal helmu. Hlavu. A počkej, já možná můžu dát všechno. Jo, já mám na všechno. Mám komplet. Aha, to je super. Si to dám na sebe. To taky vyhodíme a dáme to teďko sem. Mám komplet na sebe bone armor. Já mám 43 listů, tak schválím, či něče z toho kompostu teraz vyjde. Jak se tam hází? Poprvé, jestli za ten kompost nefunguje jako nový kompost v 1.14, jo, takže... No tak to nevím, jak funguje ani to, takže to je jedno celkom. On funguje tím stylem, že on ti potom z toho vypadne bone meal. No tak to vidíme, něco nech to robí, nech to pracuje. Jako uvidíme. Pak tady koukám, že jsou potom infuser, tady nějaký alembik, to taky vůbec totálně nevím, co je za věc. Tady nahoře máme nějaký mortar. Na to potřebujeme ten Kregrug dělat. No asi tak. Ještě by to chtěl ten Sirmorite armor, ale to bychom museli do příště nějak... Já jsem Sirmorite shears, ale nic mi to z toho, jakože ukazuje, že to nemám. To je divné. Divný. Nevím, nevadí. Hoď mi to, schválně to zkusím. No, ono je trošku zničený, takže to není tým, nevím. Ale jako ono by mi to detekovalo asi. Je možný, že to je tím, že to jakože je takový zničený.
Nevím, divné trošku. Nevím. Hele, tak jo, tak se najíme, já si tady řeknu nějaký donaty. Vezmeme si donat. A... Jo, mám ty šírsy, no, u sebe, no. Zajímá mě, jestli ten můj luk může střílet i tak. Ne, nemůže. Já jsem teďko hodil nějaký baziliskovy šípy. Jo, vidím, tak počkej, to, že to zase považen jsem ještě. To ještě mám okay. Starší veľa věcí, které... Já si ty šípy 4 vezmu. A asi půjdeme teda na toho... Na tady, na tohle ten strom, protože jsme vám říkali, že bychom chtěli teda udělat. Takže jdeme se asi na to vrhnout, takže... Držte nám palce, jdeme na strom. jo, ty jsi. No já vím, tam je taká žaba. Tu už zabijám. Aha, já si pak říkám, že Simon si tady ze mě dělá legraci? Ne, to ne, to je to žaba. Jasně. Tak jdem na žábu. Žába mrtvá. Myslím, že to byla ta žaba, takže nevím. Můžeš mi říct, proč ztrácím armor, teda hunger, hápka? No tak všetko možno ztrácíš, ale nevím, čím to je. Já už jdem ale na to. Nej to náhodou tím armorem? Ne, to nejde tím, ani mě to chvíli zabíjalo hned to. To je fakt divný. Dobře, Spirit 3, lidi, první věc, co musíme teda, hlavní věc, co musíme udělat, musíme zabít tamhle to ve prostřed. Pojď do prostředka. To straděj. Aha. Ale po mě tu furt něco dává. OK, tak to nebyla ta žaba, kterou nás zabíjala, tak já jsem zabil nebínu žabičku, chápeš? Hele, tady dole je Spirit 3 Face, ten bychom měli prvé asi taky zabít. O, počkej. Takže to, všechno to, zabijem. Asi tak to nemá skončit ten Spirit 3, že? Podry. Jeho problém. Pravda. Hele, pojď dole. Pojď dole. Ale mě něco stále zabíjí. To jsou podle mě ty... Wow. Oni tady na nás to, jakoby střílej právě ty malinkatý facey, víš? No, ale mě to jakoby něco topilo. Aha. A pozri po mně, prostě pavučina všade. Taky to vidím, je to fakt divný. Wow, já mám 16 hápek, Simone, zdrhej. No, já těž už nemám nič. A tady máme Gekka, by the way. Po mně jde nějaký pavuk, taky divný, já ho jako nevidím, ale jde po mně nějaký pavuk. Fakt asi neviditelný, bo já nevím. No, musí být. Je to prostě divný, fakt že jo. Prosím, já tu něco zabíjí. Co to sakra je? Proč nás tady tu něco zabíjí? Mně to padlo. Vidím tě tady pořád. Ty, co se tady sakra děje, lidi? Mě to prostě tak odpojilo. Aha, takže... Rip Simon. No tak... Tohleto vážně nevypadá moc dobře. Fakt já přemýšlím nad tím a tím stromem, jestli má cenu momentálně jít, do ní ještě momentálně teďko jít, lidi. Když má, co mi tady zase chce zabít. Tady má, nás chce zabít úplně všechno. No a i strom tě chce zabít, to je strašné. No, to je pravda. Žába taky. Dokonce, všetko tě to pozabíjí, ja? Já jsem ve vodě a taky mi tady něco zabíjí. No, tak co to má být? Proč tady jsou zase? No, to je to, co jsem dělal. Tak to je lidi hodně divný tohleto. Lidi, myslím si, že asi uděláme potom speciální díl ohledně tady tohohle stromu, protože jak si můžete všimnout momentálně, nevím, co se sakra děje, ale když prostě vylezeme z toho portálu, tak automaticky prostě dostávám... No to prostě jde po nás. Dostáváme tady prostě nějaký damage, a zároveň tady po nás furt někdo hází pavučiny. Fakt vůbec totálně nevím, co se sakra děje, mám 8 hápek. Tak pojď sem rychle. To je Simon. Dobrý. Mám 6 hápek, nevím, co se sakra děje tady teďko momentálně, takže asi to prostě zkusíme někdy příště. Alespoň teda víme, co a jak máme dělat, jakoby co proti němu jde, že musíme prostě zničit nejdřív ty malý facey a potom teda tu velkou tlamu. A bude to hodně zajímavý. Fakt jako ten Between Land skrývá toho hodně. A Simon si udělal lodičku. zkus otáčet. Yeah, jak to vážně ta animace! Ježíš, to je top! To je top! Na palubu se těším najvěc, no? No, Simon a lodička. Takže jo lidi, tohle bude asi všechno z tohohle videjka. Já se Simonem a s lodičkou se na vás těšíme někdy příště u dalšího dílu a jo, my se uvidíme někdy příště. Mějte se. Čus! Čau!